Ve čtvrtek 15. září 2016 se v knihovně Karla Dvořáčka ve Vyškově konala beseda s teologem, psychiatrem a spisovatelem, docentem Maxem Kašparu. Téma bylo stavy a vztahy. Neopravujeme, vyhazujeme a pořizujeme nové. Všechny vztahy společně se stavy vytváří bludný kruh, řešení složitých osudů, které jsou ovlivňovány uspěchaným tempem dnešní doby, mnohdy neladí s učenými knižními teoriemi, proto je třeba vycházet ze zkušeností a praxe odborníků a specialistů. Tak jedna z mých otázek, kterou dávám dětem, střední generaci i lidem v domově důchodců, je, o čem je život. No, tak když se zeptám dětí a tam se, hele, ty o čem je život? Tak takový kluk ve 4. třídě řekne, no, tak o té naší učitelce a ona je taková divná a taky o tom, že bych chtěl mít kolo, protože kluci mají kolo a já mám ještě jenom koloběžku a taky život je o tom, že bych chtěl třeba psa, toho taky nemám. Tak to jsou dětské odpovědi. A když se zeptám střední generace, o čem je život, tak slyším, no, o té hypotéce a o těch problémech v práci a teď o tom rodinním životě a to už jsou problémy střední generace. A když se ptám v domově důchodcově těch lidí, kteří tam žijí, protože také za nima zajíždím, tak oni mě říkají, tak život, no tak o tom, že mě všechno bolí a že za mnou nikdo nechodí, že mě nikdo nemá rád a že bych mě radši umřela. Takže vidíte, že každá generace má život o něčem jiném. Ale o čem je život ve skutečnosti? U všech lidí, všech ras, všech dob, všech věkových kategorií, všech náboženských vyznání a všech barev pleti. O čem? Je to o vztazích. Protože v těch žijeme všichni. A ten vztah není jenom jeden jediný. Těch vztahů je řada. Tak si je vypočítáme. Když se spojí vajíčko a spermie a ten malý člověk se uhnízdí v děloze, tak navazuje první vztah. Vztah s matkou. Když je mu dovoleno se narodit a narodí se, tak navazuje vztah s tatínkem, s babičkama, dědečkama, s rodinou. Potom ho dají do kočárku, když je pěkný počasí, jedou s ním na náves, ať lidi vidějí, jakýho máme doma Pepíka, a dítě navazuje vztah s okolím. Pak navazuje vztah s dětmi ve školce, se spolužáky, se spoluuční, se spoluvězni a tak dále. No pak s řadou žen, eventuálně s řadou mužů. Tak to je ta rovina těch vztahů já a ten druhý. A ty jsou denodenní a jsou celoživotní. Pak je ještě jiná rovina vztahu a to je vztah k vlasti, tradici, k národu, k jazyku, ke kultuře, které jsem vyrostl. A pak, pokud má člověk víru, tak je ještě vztah k nekonečnu. Vztah k spiritualitě, vztah k Bohu, vztah ke své víře. Jsem vyjmenoval 3, že? Mezilidský, kulturní, duchovní, ale ptávám se vždycky v první lavici sedící, s kým navazujete ráno první vztah, když se probudíte? Ano, to je správná odpověď, vzadu to neslyšeli. Já občas slýchávám to s Lojzou, spí vedla. Já říkám, dobrý, tak ho nechte spát dál, nebuďte ho. A vztah ten základní je já. Takže první vztah je jak já se chovám sám k sobě,
jak já vycházím sám se sebou. Potom je ten vztah já a ty, pak je já a ten kulturní a pak je ten duchovní. Čili člověk, pokud je alespoň trošku na nějaké úrovni, tak má 3 až 4 roviny vztahu. Ten vztah já je fundament. Tam to prostě všechno začíná. Teď by mi někdo řekl, jo, to je takový sobecký, že jo, jak já se mám sám k sobě. Jenže oni mi to někdy řeknou pacienti v ordinaci, ani se jich na to ptám. Oni mi řeknou, víte, já bych se nejradši neviděl. No jo, tak tím mi hlásá, že sám se sebou nevychází. Protože s kým vycházím, toho rád vidím. A s kým nevycházím, tak toho nerad vidím. Tak když mi někdo řekne, abych se nejradši neviděl, tak je to právě to, že nevychází sám se sebou. Nebo já bych nejradši byl z kůže. Nebo já bych se zahrabal 100 sáhů pod sem. No, tak to je vlastně signál k tomu, že ten člověk má nějaký problém sám se sebou. No potom jsou ty problémy já s tím druhým, a nebo jedna generace s druhou generací pod jednou střechou, nebo i na vzdálenost. Čili zůstaneme u toho vztahu já. Víte, kdybych nevykonával povolání, které konám, tak bych nevěřil tomu, že dneska je mezi lidmi, bohužel mezi mladými lidmi, velice rozšířená choroba, která se jmenuje komplex méněcennosti. To je lidí, kteří mají komplex méněcennosti a oni ho zakrývají takovou tou, jde po ulici, říkáte si, to je v sebevědomý borec. To je z vnějšku. A kdybyste to rozřízli takhle, nebo takhle, nebo takhle, a koukli se dovnitř, tak byste viděli, že tam je malinkatý človíček zálený komplexem méněcennosti.